A má reka meha jasne sobel. Meří notu a čau, pojítala a men sam, je kvedro resnar a nikdy a bukilja v malnca půrek jora, sikavči a rakava míra čajora. Čane sa vehine, či čiven to zore, tu hurňa ľu, ľuča hurňa ľu. Zatúcala húška moja kapundrava, jo, ďurky dnes pre blakica, oj, chápem, čo te dal. Malača pes čiriklo, rohojle, rome starka, Ile star, me tu chedá. Zal pár noči rýchlo, proč se to zhurňa jo, a má reka mea čas nezove. Mezu notu a čau, ale tela a men sam, Pedro Rezar, pani Puga. A bukilja mamca pure gilora, sikavči arakava mira čajora. Čukane sa vejne, čičiven korkore, tu burnja ju, čuča burnja ju. Zato sala uška poljaka punava, joj djurki nes preplakica, oj hape su te dao. Malača pes čiri kloro, oj lero me starka, ile star me tu te dao. Ahoj děti, jak se máte? Dobře, já se mám taky dobře. Jak někdo říká, jako v létě na sánkách. A nebo jak říká druhý, jako na háč ve ksovi. Děkujeme, že jste se na nás přišli podívat. Chceme vám totiž zahrát takovou krátkou pohádku o ptáčku. No. Já vlastně ani nevím, jestli se vám to bude zdát jako pravá pohádka. Děti, máte rádi pohádky? Máme rádi pohádky. A jakou pohádku máte nejradši? A jakou pohádku máte? Pána prstenů. A ještě nějakou pohádku máte rádi? Je. Taky. A kdo v těch pohádkách vystupuje, děti? Třeba v té chlapkové patrole vystupuje kdo? Jedný pohádce i hobit, ano. Ano. Čaroděj, drak, no. Děti, já vás asi zklamu. V naší pohádce nejsou ani draci, ani čarodějnice. Ani rychlí, ani psi. Jo, tak uvidíš, podíváš se na naši pohádku. V naší pohádce vystupují jenom dobří lidé, kteří ne a ne se domluvit na tom, kdo z nich má pravdu. Víte, s pravdou je to složité. Každý si myslí, že ji má, a přitom nikdo neví, jak vypadá, jakou má barvu. Umíš nějakou jinou, ale děti, víte, jakou má barvu pravda? Nevíme, že ne? Já taky ne. Jo. No uvidíme, ano. Jako všechny. To je odpověď. No uvidíme. Třeba se to dozvíme v naší krátké pohádce o ptáčku. Jo,
a děti, zapomněl jsem vám říct, že mi je strašný horko. Mala di le battale drovenza Ai ro male già tardu mena Le cerchenza battale Chavenza Hezká Romka, to je jeho žena. Kam jdou, to nevím. Ale dozvíme se to. Já už nemůžu. Já už nemám na Grinavě, už nemůžu nikam. Takový horko, když jsi kovář, ty jsi zvyklý pracovat u ohně, ale co já? Já jsem kovář. Pojď, tam je strom, sedneme si, je tam. Je tam krásný stín, můžeš si odpočinout, jo. Že jo? No, tak no, pojď. A ven si to, prosím. Ven si to, prosím. A prosím tě, pojď. Podívej, krásný strom je tu stín, sedni si, ženo moje. No, tak, ten strom se krásně točí. To je teplo. Zpívá ptáček. Slyšíš, co zpívá? Mně kleště klátivo. Aha. Ano. Co si to říkáš? A o čem si díváte ptáček? Ta určitě ne, mě kleště kladivo, já slyším něco úplně jiného. No tak schválně, řekni, o čem zpívám. Nůž mísa a hrnec, tohle zpívá ptáček. Slyšíte to? No, počkej, já si to musím poslechnout. Mm.
Mně kleště kladivo, mně kleště kladivo, že jo? Tak ty jsi, no to teda ne, děti, ty jsi úplně hluchej. Já jsem hluchej. No ty jsi hluchej. Slyšíte? Ty mladíš kladivem do železa, viď, no, on úplně ohluchnul. No už mi se a hrnec, no už mi se a hrnec, tohle zpívá ptáček. Nesmívám to, ptáček. Ale zpívá. Ptáček zpívá to, co slyším já jsem kovář a kovář slyší. Mně kleště kladivo, mně kleště kladivo. Ne, no už mi se a hrnec, no už mi se a hrnec, to nespívá ptáček. Nespívá to ptáček. Ale zpívá. Nespívá. Ptáček zpívá. Mně kleště kladivo, mně kleště kladivo. Ne, no už mi se a hrnec, no už mi se a hrnec. Mě kleště kladivo, mě kleště kladivo. Nouši za hrnec, nouši za hrnec. Mě, děti, pomůžete nám? A mě kleště kladivo, mě kleště kladivo. Nouši za hrnec, nouši za hrnec. Mě kleště kladivo, mě kleště kladivo. Holky, pojďte zpívat se mnou. Nůž mi se a hrnec, nůž mi se a hrnec. Kluci, jste tady? Ano. Mě kleště kladivo, pojď, mě kleště kladivo. Holky, nůž mi se a hrnec, nůž mi se a hrnec. Kluci, pomůžete mi? Ne. A mě kleště kladivo, a pojď. Ne. Kladivo. Nůž mi se a hrnec, nůž mi se a hrnec. Nechleš si kladivo, nechleš si kladivo. Nůž mi se a hrnec. Výborně. A nechleš si kladivo, nechleš si kladivo. Hele, koukej, tam budou nějaký muzikanti. Jich se zeptej, oni tomu rozumějí, oni budou vědět, co zpívá ten ptáček. A já se s tebou nebavím. A já se s tebou taky nebavím. Ani usle. Ten starší, to je Ferry. Velký muzikant, primár. A ten mladší, to je jeho syn. Ozeb mámu, já nemám, ozeb mámu. A nemám tete čavale, je a máš úplnou menke. Era mati plechavete, kai nashunen malurdare ma, era facit ke del palasija, kai nashunen malurdare ma, era facit ke del palasija. Kaj našu nema mudarema, kaj našu nema mudarema, kaj našu nema mudarema, kjera pači tjede pole sika, jaj nema druge, kaj te pija. Era fama de vera, vera chiva. Cai na chune, mamuda rema. Era fama de vera, vera chiva. Ahoj, Feričku! Ahoj, ty náš kalman! A Erzka! Ahoj. Ale jdu se synem k doktorovi a zrovna, když půjdem od lékaře, tak mu koupím nové struny, protože já jsem myslel, že mu koupí sádru. Sádru? Tu mu dělají u lékaře, no a my jdeme do města, tam ještě nás čeká kus cesty, budeme prodávat, nakupovat, víš, no, ale poslouchej, Feričku, my tu máme jeden veliký problém. Já slyším písničku. Ptáček zpívá na stromě. Já slyším svoje. Moje žena slyší zase svoji písničku.
Ferišku, ty máš hudební sluch, hluch, já nevím, co to je, no. Ale řekni, o čem zpívá ptáček, no. Počkej, já se poslechnu. Já už vím. No. Zahraj moji písničku, zahraj moji písničku. No je hluchý, muzika na úplně hluchý. Já stojí do něco jiného. Já tam slyším. Je ta kytara tva, je ta kytara tva. Protože já jsem včera vzal omylem strýnovi Kalmanovi kytaru. Ty jsi sebral strýnovi kytaru? Ale... Držte mě! Počkej, oni vrátí. Ty vrátíš mi. Tak jo. Oni vrátí. Ale stejně si myslím, že mám pravdu já. Nůž mísa a hrnec, holky! Nůž mísa a hrnec! Měchaj ještě kladivo. Ne, kdo je tady muzikant? Já. Zahraj moji písničku. Je ta kytara tva, je ta kytara tva. Nůž mísa a hrnec. Je to tak. Velebný pane, pojďte sem. Poslouchej. Tady zpívá ptáček na stromě. Písničku. Já slyším, jak ještě kladivo. Moje žena slyší něco jiného. Tady Feriček na něho slyší něco jiného. Velebný pane, vy to určitě budete vědět. O čem zpívá ptáček? No. Choďte v neděli do kostela. Tak co děti, myslíte si, že věří dobří lidé mnichovi? No ale hádat se s ním, to je ostuda, ne? Ano, samozřejmě. Nemá sluch. On je hluchý. No, ženo, vem si to a půjdeme do města, to ještě kus cesty. Oh. Málo jsme se kvůli ptáčkovi sežrali. Sabore mamma mia, es rado te dijera, y yo predicaste en la tela. Sabore mamma mia, es rado te dijera, predika se na důčela. Dobré rome ste ťa, hendete na peruše, pravdale a bez fare, kaj bez kerača na kamer. Dobré rome ste ťa, hendete na peruše, Amore manusha, es rato te dijera, ni cobre ni café, arruchela. Amore manusha, es rato te dijera, ni
rušila, romprerome sveđao. Pepre peganze ruše, pram prale ope zmane, gajte se rača na kane, romprerome sveđao. Co si o tom myslíte? Pořád se takhle hádají. Jak můžeme rozumět ptačí řeči? Ví někdo z vás, co ptáček říkal? Nevíš, já taky nevím. A ty to víš? A co? Aha. A ten je váš? Ten je můj. Ten je tvůj, ano. Ano, každý slyší něco jiného. A to je proto, že už moje babička říkávala, každý ví své. Zako veskero pačal, nebo každý věří svému. Ale třeba moje teta říkávala, jaký život, taková pravda. A tak to je, ne, milé děti. Přeci jenom ten, kdo rozumí ptačí řeči, nám může říct, co ptáček zpíval, ano? Co? A to se třeba teďka dozvíme, protože dobrý lidé, jak se chcete dobrat pravdy, když každý si zpívá tu svou písničku a přitom se navzájem neposlouchá. Musíte se někdo z vás zeptat toho ptáčka, co nám Hey, come on, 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 come on
Písničku o tom ptáčkovi, kterou jsme vám teďka zpívali, jo? Takže. Ne, klešte chlap. Ale to není ono. My jsme si říkali, že se musíme zeptat toho ptáčka. Takže my si musíme říct, protože někteří z nás tomu nerozuměli, že jo? Že jo, nerozuměli jste moc tý písničky, co jsme tam zpívali, že jo? Takže. Čiri koro, co to znamená? Trejdo. To je ptáčku malinký. Ano, malý ptáčku. Čem tu mange, co tu chene? Řekni mi, co říkáš. Přesně tak. Oroma bez čadokene. Domluvím, že nemůžu domluvit. Všichni se tady pohádám, jste viděli, jak se pohádají, jo? No. Bo nažanen, co tu chene? Protože neví, co říkáš. Takže o tom je ta písnička. A teď se jí zaspíváme. Chcete se jí naučit? Tak jo. Takže. Shiri kloro, miri kloro. A ty koko zopakujete pro mě. Chcete? Shiri kloro, miri kloro. Dáli to. Hentu mange, sopupe. Zase to pakujeme. Tak a teď to zkusíme od začátku. Chiri kloro, miri kloro. A pentu mange, a vy jste tady nebo tady sedíte, takže staňte taky. Pojďte, šup, stanoj, šup, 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 šup. Pojďte, pojďte, pojďte. A budeme si u toho tleskat, jo? Pojďte, pojďte. Pojďte, pojďte. Pojďte, pojďte. A pojďte za námi zatancovat, bojel! Čiri kloro, miri kloro, a pojďte za námi, pojďte za námi. Děkujeme, ahoj! Ahoj!
Thank you.